Čus! Máte doma komp, který má 2 nebo více monitorů a chcete takovou tu cool plochu, která se prolíná mezi jednotlivými obrazovkama a nevíte, jak ji stáhnout, po případě nevíte, jak ji nastavit? Pak jste tady správně. Takže, protože jste klikli na tohle video, předpokládám, že nejspíš nevíte, jak nastavit pozadí plochy, která by se prolínala mezi jednotlivými obrazovkami, pokud jich máte teda 2 a více samozřejmě. Takže vám to ukážu hezky krůček po krůčku. Pokud si myslíte, že už jste na to moc pokročilí a že chcete vy si jenom ověřit, že děláte správnou věc, můžete se tím videem proskypovat, hlavně v klidu. Já to udělám krůček po krůčku, tedy jak říkám. Na začátek musíme zjistit, ať už máme teda kolik chceme monitorů, jejich rozlišení, protože podle rozlišení těch monitorů budeme potom hledat ten wallpaper jako takový. Je to jednoduchý, snad na všech Windows se to dělá úplně stejně, kliknete pravým tlačítkem na plochu a dáte si rozlišení obrazovky. Tady si vám zobrazí displej 1, 2, 3, 4, jedno kolik jich máte. Kliknete na jednotlivý displeje, pokud máte Windows 10, tak je to malinko jiný, ale myslím, že to zvládnete i bez toho, aniž bych vám to doslova ukázal. Kliknete kliknete na jeden displej, zde máte jeho aktuální rozlišení. Je teda 1920 na 1080 pixelů. 1080, pokud se nepletu, je výška monitoru. Takže ta se nesčítá, sčítá se šířka monitoru, což je teď 1920. Máte druhý monitor, má úplně to samé rozlišení. Použijeme kalkulačku pro to, aby jsme si ujistili, že máme všechno správně. Takže máme teda 1920x2, což je 3840 pixelů šířka. A jak jsem teda říkal, tohle se nesčítá, 1800 výška. Takže když budeme hledat wallpaper nějaký, tak s tímto rozlišením. Pokud máte jiný rozlišení, sečtete to v podstatě stejně, jenom jiný čísla. Jde o to, abyste měli tady tohleto spojený, přehledat obrázek, který se vejde do těchto dvou monitorů. A tady to zůstává stejný. Jak teda teďka najít ten wallpaper? Úplně jednoduchý. Budeme hledat v angličtině, protože to je daleko jednodušší. Pokud máte 2 monitory, zadáte si dual screen, pokud máte 3 monitory, napíšete si triple screen, 4 monitory, quadruple screen, já nevím, jak to mám pokračovat. Dual screen, monitor, wallpaper, do Google. Můžeme hledat primitivně v obrázcích, kde si zobrazíme více, ne nástroje, přesnou velikost, to je důvod, proč jsme ji hledali. Šířka pixelech je teda, jak jsem já sám sečet u mě konkrétně 3840, budu se tady s tím patlat a výška je 1080. Vyhledáme to. Tímto nám to dá krásně tady všechny tyhle ty wallpapers, které jsou dual screenový. Tak pokud můžete hledat jinde, nemusíte hledat tady, můžete hledat normálně ve vše a jsou různé stránky, které vám to najdou. Tak, zobrazíme si třeba tady ten, který je teda nic extra. Přejdeme na jiný. Já mám ty obrazovky nějak trochu velký v reálném světě, takže to není úplně ideální. Tak tenhle je třeba absolutně krásný. Jednoduchý jak facka. Stáhneme si obrázek na plochu. Zmenšíme to, tohle zavřeme, už to potřebovat nebudeme. Tak. Obrázek si otevřeme, nastavit jako pozadí plochy. Tohle je ale problém. Tohle je to, co nechceme. Takže jak se toho zbavit? Tak, to, co v tuto chvíli potřebujeme, je prolnout tyto dvě obrazovky. Není to teda zdaleka nějak těžké. Stačí se kliknout na přizpůsobit, pozadí plochy, zde klikneme na rozložení. Uložíme změny, zavřeme. Zde vidíme, jak se nám krásně celá plocha prolíná. Tak, to máme za sebou. Nebylo to ani tak těžký, co říkáte? Já vám děkuji za shlédnutí, zanechte like, odběr, jakýkoliv komentář, popřípadě sdílejte moje video a těším se příště, čus.